Hezký den, milí diváci. Já bych moc ráda přivítala paní magistru farmacie Janu Němečkovou. Ahoj, buď v nás vítána. Děkuju za pozvání. My si dnes budeme povídat o úžasných přístrojích. Já mluvím v množném čísle, protože to není jenom jeden přístroj, BICOM se jmenuje. Já s ním mám nejlepší zkušenosti. A ty v podstatě taky, protože jinak bys to v životě nedělala. Tu úžasnou práci. Ano, už 11 let sedím za tím přístrojem a úplně mi změnil život a ráda bych ho představila, abych mohla uvést vlastně to, co mi provází moji krásnou cestu pracovní od farmacie až k rezonanci. Mm-hmm. Prosím tě, mohla by si divákům, kteří neznají BICOM a podobné přístroje, vysvětlit, co to vlastně je? BICOM je vlastně přístroj, biorezonanční počítač v překladu a spatřil světlo světa v roce 1987, kdy ho uvedl v život německá firma Regumet, speciálně pan Brickemann. A ten přístroj se začal používat a měli ho certifikovaný na odstraňování alergií. A postupně, jak se vyvíjela vlastně ta práce s tím přístrojem a jeho technické zázemí, takže BICOM se používá na obnovení samouzdravovacích schopností těla, na všechny možné potíže a hlavně moje klientela chodí právě s potížema, kdy nemají diagnózu. Takže proto ten BICOM moc mám ráda, protože on mě nasměruje tam, kde v tom těle je nějaký problém a nemám prázdné ruce. V té farmacii jsem narážela na spousty věcí, že i když měli diagnózu, tak na to neexistoval lék. A ta farmacie najednou měla pro mě své limity, svá úskalí a všechno nešlo řešit chemií a tak vlastně ta moje cesta k BICOMu prošla, že jsem hledala něco, jak tím lidem pomoct jinak. A původně jsem si BICOM koupila proto, abych vyváděla nežádoucí účinky léčiv a dopadlo to úplně jinak, úplně dobře. Já se přiznám, já chodím taky pravidelně minimálně jednou ročně, většinou dvakrát na BICOM. Pro mě to znamená, že přijdu, ten přístroj mě naskenuje, zjistí, co mi chybí nebo co mi přebývá. A co já na něm nesmírně obdivuju, že je tak širokospektrální, že ti najde od plísní přes viry, přes různý zvířátka, co můžeš mít v sobě, po poškozený orgány, prostě vlastně úplně tě kompletně celou naskenuje. Proto já je mám tak ráda a mrzí mě, že jsme ten rozvoj neudělali už dřív, protože v dnešní době, kdy v podstatě zdravotnictví je nesmírně přetíženo, ano. Je tohle ideální alternativa, jak vlastně si pomoct. Protože ten BICOM nejenom, že toho člověka naskenuje, ale že vlastně, protože jsi magistra farmacie, takže vlastně ty dokážeš vlastně poradit i mediciálně. Ano, pohybuju se v té šlupce vyloženě nad tělem, nad tělesnou buňkou a je to naprosto úžasné v tom, že to je prevence. Různé výkony medicínské preventivní nejsou, jenom třeba prostě najdou jenom nádor nebo nenajdou nádor. Ale ten BICOM najde už 5 až 10 let dopředu, že nějaký ten orgán nemá správnou rezonanční vlnu. Že prostě ty buňky dobře nejí, nepijou, nevylučujou. To znamená, to tělo nemá takový detox, takovou detoxikační linku, jakou by mělo mít. A ten přístroj je opravdu preventivní. To znamená, když ten program nastavím tak, jak je to v pořádku, tak ten klient, i když má třeba geneticky danou nemoc, do té nemoce nedojde. A to je naprosto zásadní věc, proč mi ta práce tak naplňuje. Jani, prosím tě, já mám takový návrh, protože možná někteří lidé vůbec nevědí, o čem se bavíme. Mohli bychom uvést příklad, že si pozveme dobrovolníka, kterého by si naskenovala a ukázala divákům, jak to vlastně funguje? Moc ráda. Já jsem si přivezla teď nejnovější přístroj, který je určený k testaci toho klienta, takže je to vlastně
Body Balance, BICOM Check, Body Check, BBC ve zkratce. Tam je důležité to, že je to neinvazní vyšetření, stačí prostě proud fotonů do toho těla, tím se zjistí, co tomu tělu konkrétně chybí. Ten přístroj je teď asi půl roku teprve na trhu, navazuje na BBC jedničku, na testační přístroj, umí spousty věcí, jak uvidíte, umí i otestovat auru, analýzu aury a jsou tam moc krásné obrázky testační. Kromě toho ještě mám právě, používám ve své praxi kromě toho diagnostického přístroje ještě terapeutický, to je BICOM, Optima druhé generace a ty přístroje mám celkem 4, nemám všechny úplně nové, ale používám i ten nejnovější a na základě tadyhle toho vyšetření já potom nastavím frekvenční programy a vlastně upravuju tu tělesnou nerovnováhu nebo pracuju ze zátěží. To znamená, když vidím nějakou zátěž v podobě třeba sporů, parazitů nebo bakteriálních toxínů, tak i tak s nima můžu pracovat, protože pustím vlastně do toho tělesného systému frekvenci a ta bakterie tam není, nebo se jí tam nedaří, protože je to frekvence, která je neslučitelná s životem, takže třeba praskne u té bakterie membrána, takhle můžu pomoct imunitnímu systému. Takže ty přístroje jsou vlastně 2 na trhu a tady to je teď novinka BBC Advance testační. To je ten malý, protože ano. Ty máš velké přístroje. Ano. V podstatě potřebuješ toto i několik místností, že člověk si připadá jako opravdu u doktora. Ano, máme klientelu velikou, mám naobjednáno hodně dlouho dopředu, jsem tomu velmi ráda, nikdy si toho nepřestanu vážit a pomáhají mi s tou prací 2 sestřičky a ty přístroje jsou 4, klient je vždycky daný prostě v nějaké klidové, buď sedí nebo leží v místnosti a ty frekvence mu jdou a my jenom přepínáme. Takže je to znova neinvazní metoda, nebojí se děti, je to velmi příjemný. Tak můžeme teda zavolat dobrovolníka? Ano, budu ráda. Tak jo, tak já teda pozvu muže, jestli to je žena nebo muž. Nevadí. Napíšeme si iniciály a uděláme testaci. Takže my tady máme dobrovolníka, ten na sobě teď má, vypadá to jako sluchátka, ale ano. V podstatě je to skenovací přístroj. Ano, je to tak. A počítač s ním je vlastně propojený, nebo ano. Ten BICOM je ano. S ním propojený. Ano. A posílá mu do těla fotony. Za fotony byla udělena Nobelova cena za kvantovou fyziku a byla to za kvantovou mechaniku přesně a bylo to v prosinci 2022. Dostali to 3 profesoři a je to k dohledání, takže vlastně de facto tímto aktem se propojila věda se spiritualitou. Mm-hmm. A přístroj se propojil tady s pánem? Ano, ano. A teď ho celýho skenuje? Teď ho jdeme skenovat. Mm-hmm. Takže tady je několik druhů skenů. Nejdřív se dává rychlý sken, quick scan, který zabere vlastně... Abych, tak pro diváky to není ten pán, jo? On tam sedí oblečený. To je jenom taková figurína, to ten muž na obrazovce, aby se diváci neděsili, že tady sedí nahatej, chudák. Ty body, co se tam vzal, je to tak. Tak, ještě uděláme jeden sken, aby jsme tam měli všechny údaje. Ty body, které se tam objevují, jsou body entropie, pořádku, čili nepořádku. A říkají právě na určitém stupni toho řezu, kde to tělo tu energii potřebuje, respektive kde ty biofotony zůstaly. Oni se nevrátí právě do toho přístroje zpátky, zůstávají v těle a na základě toho já vlastně zjistím, kde je ta energetická nerovnováha. Takže je to jako ve škole. Jednička je
dvojka, trojka jsou dobré body, tam je energetická rovnováha, čtyřka, pětka, šestka. V okamžiku, kdy se do tyhle body doskenují, tak vlastně zapínáme na bikom, tak, aby jsme části těm tělům pomohli. Takže tady teďko projíždí ten sken na různých úrovních. Ty potom vlastně s klientama konzultuješ, co je v nepořádku, co ano. je třeba s tím dělat a tak. Mimo jiné, než, že vlastně je pak ten klient léčen, tak doporučuješ třeba i bylinky? Doporučuju bylinky, homeopatii, doporučuju různé potravní doplňky, doporučuju Schisslerovy soli, Bachovy esence, používám zkrátka všechno to, co je u nás k dispozici. Někdy pracuju teď hodně s aminokyselinami, což je velká věc, co se týká výživy. Ty aminokyseliny se právě tady v tom skenu objevují. To znamená, že přístroj vyhodnotí, kterou tu aminokyselinu potřebujeme, a pod tou aminokyselinou nejenom výživa té buňky jako taková, ale jsou pod ní mají emoce. Je to věc, která mi teď poslední dobou dělá velkou radost. Takže je tam propojení na různé archetypální vzorce chování, na emoční vzorce, na to, co si tahneme po předcích. A je to úžasná věc, co všechno mi ten přístroj dá za informace. Také vyhodnocuje, když máš dostatek vitaminů, minerálů, skupových prvků. Ano, ukáže, vlastně doporučuje, co vlastně ten klient potřebuje, co je třeba na hraně, a je to včetně teda nadbytku nebo nedostatku. Můžu vlastně odlišit i přes bikom i to, co je v nadbytku. Tak to taky není ten klient momentálně. Taký obrázek. Tady je ještě křivka. Ta křivka má dvě. Ty křivky jsou dvě. Jedna je funkce, jedna je struktura toho těla. Vyhodnocuje se i podle průběhu. Já poznám, jestli jsem v energii na buňce, nebo jsem na vazivu, nebo už jsem na celém tom orgánu, nebo na celém organismu. Takže je tam obrovské množství informací, které sbírám. Je to zhruba pět oblastí, takže vyhodnocuje křivky, body entropie, koeficienty, hlášení. Je to hezky barevně rozpoznatelné pro toho terapeuta. Tady je teď možnost rovnou udělat harmonizaci. Ta harmonizace jde přes sluchátka zpět teď znova, takže tam, kde se objevily tmavé entropické body, tak mi ten přístroj se snaží z nich udělat lepší hodnotu energetickou, takže už jde část terapie. To je moc fajn, protože potom na bikomu mám víc prostoru dát programy pro ty normalizace energií a můžu jít třeba i při té terapii do větší hloubky, i když u bikomu platí, že míně víc. Musíte vytestovat tu část těla, která vlastně má nejmenší energii a tej pomoc, a tělo si pak pomůže samo. Určitě. Čili vlastně ty vyhodnotíš, kde má ten člověk největší problém, a od toho se odrážíš a potom řešíš ty menší problémy. Ano, ano. A vždycky jdu od toho nejsložitější, nebo od toho nejzávažnějšího potom po ty detaily. V podstatě mě nezajímá ani diagnóza toho klienta, protože je to velmi podobné. On vlastně najde oblasti třeba i neenergetické, kde ten klient ty potíže má. Ale velmi to koresponduje i s klasickou medicínou. Když má třeba někdo bolesti páteře, taky to dokáže najít? Ano, tady vlastně byl na tom skenu už vidět nedostatek energie v oblasti krční bederní páteře. Trošku se to promítnulo i v přechodu hrudní na bederní. A tady jedeme podle pěti elementů čínské medicíny, takže ten bikomový terapeut má možnost si vlastně vybrat z pěti elementů, který buď má nadbytek energie, musí být tlumen, anebo naopak je nedostatečný.
Takže tady z toho skenu, už jak koukáme, tak vyplývá, že hlavní orgánem, který má nejméně energie a volá si o pomoc, je voda, kde hlavně horší entropii měly ledviny, ledviná pánvička. Mm-hmm. Všechno se vším souvisí, takže všechno tomu vidíme, co nám on všechno vyhodnotí a já ty vazby vždycky klientovi vysvětluju, takže vždycky odcházím s nějakou tou hlavní informací, aby uchopil vlastně to, na čem má pracovat, aby mi pomohl. A taky dostane informaci, jak mu může pomoct bykom, samozřejmě, proto se setkáváme. Tak, takže sken je u konce, teďko můžeme sundat sluchátka. Takže tadyhle vytvoříme si vyhodnocení a přístroj nám řekne, které ty orgány si volají o pomoc prioritně. Tak, chviličku to trvá, ale není to moc dlouho, je to... To, co je červeně, znamená, že tam bude problém. Ano, ano. Tady je vlastně vidět v tom celkovém pohledu a pak tam bylo vidět kolem nosní sliznice, trochu tmavých entropických bodů a ještě tam byla vidět entropie u jedné plíce, myslím si levé také. Takže on zabírá oblast, kde je i lymfa, samozřejmě lymfatická tkáň, takže ta lymfatická sliznice nebo lymfa, ta pracuje pořád, takže tam někdy ty entropie bývají, i když ten klient zdraví nebo se cítí zdrav. To není vůbec jednoduché to všechno vyhodnotit správně. Právě ten přístroj je tak nastavený, že to opravdu to vodítko dá. A kdyby mě třeba člověk rakovinu a nevěděl o tom ten přístroj, to taky tak vyhodnotí? Ano, on vyhodnocuje takzvané nebo riziko nějaké nerovnováhy neoplastické. A když je tam opravdu nějaké hlášení, podezření, tak je velmi dobré a děje se to odeslat toho klienta k lékaři. Vždycky z mé statistické zkušenosti je to až bytko 50 na 50. Rozumím. Jo, že vždycky tu strukturu já nevidím. Já vidím to, co ta struktura vysílá. Někdy, když už ten organismus je úplně vyčerpaný, tak on už nic neříká. A to je právě to hodně nebezpečný. Protože já, aby mi on řekl, co mu chybí, tak musí na mě volat. Takže tam, když nevolá a je vyčerpaný, tak mě to vlastně ten sken ukáže a tam potom to vyšetření zjistí, jestli vidí tu strukturu. Takže určitě nenahrazujeme lékařské vyšetření, ale to podezření tam klidně on zobrazí. Takže tadyhle vlastně na začátku máme vidět oblasti, kde teda ta energie chybí. Takže jsou to cévy obecně a můžeme se do detailu podívat, kde vlastně speciálně on potřebuje dát program na tu cévu jako takovou. Takže je to podkolení žíla, prokrvení pánve, je to věnčitá tepna u srdíčka, je to prokrvení i mozku. Tady jsou ještě koeficienty. Ten koeficient, když je hodně vystřelený, tak vidím, že je tam nějaký medicínský problém. Tady u těch koeficientů vidím, že ne. Že prostě on zobrazuje cévu, cévní endotel a chce jenom frekvence. Pak je tam slinivka břišní, takže tady celkově píše jenom, že si žádá zdravou rezonanční vlnu na oblast slinivky. Pak jsou tam dýchací orgány, takže tady já už se trošku ptám, jestli není nějaký kašel nebo dlouhodobě rýma, takže tam je vidět jak nosní sliznice, tak je tam vidět průdušinka, je tam vidět jedna ta plíce. Zase ten koeficient mi řekne, jak hluboko je ten problém. Jo? Takže tady se může pokašlávat, posmrkávat, může být zahleněno.
Tak, pak je tady vidět hypofýza, hypotalamus, což je ředitel hormonů, laicky řečeno, takže ta hypofýza si žádá taky zdravou frekvenci, takže to máme programy. Tak, tady si kontroluje srdíčko na posledním místě, tady je všechno v pořádku a kontroluje si ho kvůli tím prokrvení těch věčitých tepen. Tak, tady vedle máme další ukazatele, takže tady si žádá nerv trojklaný, zdravou rezonanční vlnu, takže se můžu ptát i třeba, jestli někdy nebyla nějaká neuralgie toho trigeminu, nebo jestli nebyla dlouho otevřená pusa při zubním ošetření, nebo taky ten nerv mi říká i zátěž herpetickými viry. Jo, takže to jsou takové prostě ukazatele, kdy se mohu zeptat. Tak, dalším je riziko diagnóz, takže tady je riziko diabetu mellitu, to znamená cukrovky, takže bych už jako 10 let dopředu vidím, že musím tu slinivku hlídat v tomto směru a klient dostává programy na diabetes, na správnou funkci Langerhansových ostrůvků a mám spousty programů, jak to udělat. Jenom ještě hypofýza, hypotalamus také řídí slinivku, protože inzulín je hormon žláza z vnitřní sekrecí je slinivka, takže proto i ta hypofýza se tam objevila. Jestli to správně chápu, tak to vypadá tak, že tam je možno působit frekvencemi, že ano. To ještě není velká nemoc, nebo není to v podobě nemoci, že ano. Třeba ano. Tam poznám. Má náběh na cukrovku, ale je to ještě léčitelný frekvencemi. Ano, přesně tak. Takže jo? Já to rozpoznám podle těch koeficientů, podle toho skenu. Jinak, když se bavíme o slinivce břišní, tak z nějakého důvodu si koronavir vybral slinivku břišní jako orgán, který opravdu důkladně obsadil. Takže teď ty slinivky jsou hodně vidět na všech možných jak trávicích funkcích, tak funkcích produkce inzulínu. Tak, ano, tady je další. Takže tady mám třeba u těch rizikodiagnóz tak nějaký aterosklerotický index, který je jako v pořádku. Riziko spíš srdečních arytmí mi to srdíčko hlásí. Jo. Tak, tadyhle dalších diagnóz je vidět riziko nějakých páteřních usazování solí, osteochondrom páteře, takže zase jsou to jenom rizika a slezina, která je vedle slinivky, oni mají stejnou dráhu z čínské medicíny, tak ona té slinivce velmi pomáhá, proto je tam vidět riziko splenomegálie zvětšené té sleziny. To samozřejmě není zvětšená pořád. Ale hodně pomáhá dát programy i na slinivku nebo na celý meridián sleziny slinivky, to bychom umí. Pak u střev se máme víc podívat na 12-terník. 12-terník je velmi důležitá část vlastně střeva, kde se vstřebávají veškeré živiny. A je to jedna zásadní věc, kam se teda nepodíváme ani gastroskopií, ani koloskopií. Je akorát to umí kapslová endoskopie a tady ten 12-terník je docela důležitý programově ošetřit. Tak, ještě je tady riziko teda extrasystol, riziko hypertenze a až na třetím místě je psychovegetativní syndrom, takže vidím, že klient je v pořádku. A co paraziti? Tak. Paraziti jsou na první, zvířátka, co já vím. Ano, jsou na prvním místě. Ne vždycky vidím nějaký žížely vylíhlý, to určitě ne, ale jsou tam spory parazitů. Takže tadyhle nevidím tam ale ani žádné spory ani běžných roupů nebo škrkavek, to ne. Je tam vidět krevnička, což je taky malý organismus, takže s tím se pracuje. Na druhém místě jsou vidět reoviry, což jsou běžné viry. Je pod nima spousty skupin virů, který i s náma běžně fungují, jako ještě jsou tam třeba adenoviry, reoviry a tak. A tady potom vidím, s jakýma bakteriemi ten organismus přišel do kontaktu,
Takže tady mám třeba vidět zlatý stafylokok, je tu vidět ze žaludku nebo z 12-terníku Helicobacter pylori, s kterým budu na bykomu pracovat, a je tam vidět pneumokok. Ten vlastně může být takovým důvodem pokašlávání a zahlenění. Neznamená to, že by to bylo na antibiotika, znova vidím, ale je třeba tady zdetoxikovat té oblasti. Tak, pak jsou tady vidět ještě skupiny plyny, výfukové plyny, takže řeší chemické látky, syntetické látky. Takže tam je ještě třeba důležité dávat obecné programy na detoxikaci vlastně celého těla. A pak jsou tu ještě syntetické látky, takže jsme v poli, prostě taková chemie, takže je tam polystyren jako zateplení, jsou tam akryláty, barviva, různé rozpouštědla, takže on pozná i třeba tuhle zátěž, a potom jsou tam nějaké zatížení plasty, etylenglykolem, takže vidím, co všecko do toho bykomu dám, abych příště tu zátěž, když si toho klienta přeměřuju, tak abych už to příště neviděla. Je tady obrovské množství informací, co třeba jíst, nejíst, takže z potravin, kterým je dobré se vyhnout, je tu teď kravské mléko, je to z důvodu té bakteriální zátěže. Velmi pravděpodobně je to intolerance i kravského mléka, takže tady na prvním místě vlastně doporučuje klientovi vysadit. Jsou tu i doporučené potraviny, jsou tu i doporučená homeopatika, jsou tu i doporučené Schisslerovy soli. A ten přístroj všechno sám vyhodnotí. Sám to vyhodnotí. To je geniální. Já si ještě potom... Tak to už jsou úplně nejnovější řady, co já si pamatuju. Ano. To nedělávali ty přístroje kdysi dávno. A tady je naprosto fascinující obrázek té aury. Kdy vlastně vidíme při tom otočení, kde ta energie, kde vlastně ten nedostatek ano. toho růžového píku směřuje až do těla. Protože třeba tady jsou taky neenergetické choboty, ale ty třeba nedošahujou až do toho tělesného obalu. Takže tady vidíme, že to jde opravdu k té páteři, a k ledvinám a zepředu k tomu urogenitálnímu traktu. Jo, takže tady mi třeba řekne, jo, tak ty plíce, dobře, ale větší tu neenergii máš v oblasti ledvin, který se z čínské medicíny vlastně propojou s lymfou, s imunitou. Vlastně na okruhu té vody máme ještě močový měchýř, máme tam zubní oblast, máme tam nosní dutiny, máme tam oblast pásu hranice krku, máme tam alergický meridián, máme tam samozřejmě lymfu a máme tam také pohlavní orgány. Takže celý máme vlastně možnost celý ten prvek do toho bykomu dát, aby ta normalizace tam proběhla. Nádherně se to takhle otáčí, takže já to mohu zastavit, abych věděla, v jaké části. Takže když pomůžu tomu tělu ledvina, tak se to krásně srovná. To neznamená, že nemůžu do toho bykomu dát právě ty průdušky a slinivku, tam můžu klidně přidat ten 12-terník, už to víme. Já si to zapisuju do tabulky, abych to všechno měla schovaný, protože při té další návštěvě potom se o tom bavíme, porovnáváme to, abych si nemusela samozřejmě nic pamatovat. Tady je takhle vidět ze spoda vlastně ten energetický obal toho těla, takže vidíte, že to je docela fajn. Když on teda potom dostane frekvence, které se snaží prostě to všechno nějakým způsobem dát do rovnováhy, musí potom ten klid hodně pít a... Ano, je tam důraz o té terapii na pitný režim, nejenom u těch klientů, kterým výjdou ty ledviny, ale u všech. Protože ta biorezonance prostě chce vodu. A i když jsou nějaké nežádoucí účinky v podobě únavy, tak se to dá přepít vodou, čistou, pramenitou. Tak. Takže kromě těch hlavních údajů, které jsme měli vlastně na tom skenu, na tom vyhodnocení, my se ještě můžeme vlastně podívat třeba na to, kolik těmi sluchátky už ta terapie proběhla na tom klientovi, takže tady je třeba vidět, že kompenzační reakce,
ty body se zlepšily o 24%, jak jsme tam ty sluchátka vlastně nechali. Takže tady byl jeden černý bod, nebo dva černé body kolem nosní sliznice, tady už je jenom jeden a ta kompenzační reakce je 22%. Takže on pak vyhodnotí, kolik toho už narovnal a dá mi takovou návod, jak ten bikom vlastně nastavit. Takže úplně velký pomocník, obrovský. Já vlastně přes ten testační systém BBC pracuju od roku 2016, pořídila jsem si ho jako první a jsem s ním maximálně spokojená, protože dostanu velmi moc informací. Jinak na bikomu se dá měřit i pomocí tenzoru, pomocí sad. Ty sady obsahují specificky vzorky, buď bakterií, virů, nebo zase pozitivních látek. A na bikomu se dá také nádherně testovat, také to dělám. Protože někteří klienti opravdu ty sluchátka třeba nechtějí, nebo jsou to úplně malí děti, tak plačou, tak já si vlastně používám bikom k testaci, ale majoritně co nejvíc testuju tady přes ten Advance. Tady vlastně se můžeme podívat na ten celkový pohled a tady je naprosto fascinující množství informací. Takže on mi tady připomene, které ty oblasti si volaly o pomoc. Takže na prvním místě jsou tam zase prokrvení ty oblasti krku, jsou tam srdeční cévy, je tam vidět ta sliznice 12 terníků, všechno to, co už jsme viděli, takže to on mi shrne. Pak mi tady shrne vlastně riziko těch patologií, takže tady já vidím i rizika na všech těch orgánech, co už jsme si řekli. A můžeme si třeba udělat i virtuální model. To je docela dlouhý seznam, co tam pán má. A tady je vlastně vidět jenom riziko té neuralgie trigeminu největší a té srdeční arytmie. Jo, takže jako nevidí tam nic jako zásadního, abych se bála, aby třeba musela jsem ho odeslat k nějakému lékaři. Tady je vidět ještě alergie také, senáríma, takže tam budeme mít i nějaký odkazy na pily. Když je sezóna, máme si uhlídat ještě žaludek, ten 12 terník už jsem říkala a ten kašel vychází z trachej, protože tady není žádná diagnóza kolem nějakého plicního onemocnění. Jo, takže ten kašel, který by tam byl, tak vychází jenom z trachej. Dobře. On pak teda jde na přístroje, ty přístroje udělají svoji práci a pak chodí ještě na kontrolu? Ano, klienti. Většinou to dělám tak, že zhruba za měsíc až za dva, podle toho, co ten přístroj vyhodnotí, tak jsou opakovací terapie. Ty terapie jsou zhruba 2 až 3 a pak si znova klienta zkontroluju, zase otestuji, uvidíme, jak mu je taky a všechno vlastně k tomu. A pak teda zjistíme, jestli teda bude chodit, když je to nějaká chronická opravdu diagnóza, tak chodí tak jednou za 2 měsíce na ten bikom. A když odstraníme ten problém, kvůli kterým přišel, tak kontrola za půl roku, za rok, to podle toho, co vlastně ten test ukáže. Tady je ještě vidět u těch mikroorganismů, že je tam delší dobu virus Epstein-Barrové, to je jeden z 9 herpetických virů. Je to teď veliké téma, protože tyhle viry se aktivovaly po kontaktu s koronavirem a když se aktivují, tak jsou různé potíže v těle, včetně bolesti páteře, oteklé uzliny, ta slezina právě může být zvětšená. Jsou tam bolesti právě kolem toho trigeminu, jsou mandle bolí, pak jsou bolesti i sedavého svalu nebo páteřní blokády bederní, takže ten Epstein-Barr virus je velký téma a klient, kteří mají, přijdou třeba ke mně, mají vlastně ten Epstein-Barr virus potvrzený na protilátkách, tak může jim ten bikom velmi pomoci. Čili oni vlastně u tebe dořeší následky koronaviru, kterým si prošli? Ano, protože na virus Epstein-Barrové neexistuje žádný lék, nic, jenom třeba vysoké dávky vitamínu C můžou doporučit, odpočinek a to je celé. Takže kromě homeopatie na ten virus Epstein-Barrové nic neexistuje. Takže tady mě velmi baví, že jako farmaceut můžu dát bikomovou frekvenci a nemusím se na to jenom dívat. Jani, prosím tě, jsou lidi, kteří by rádi si nechali odstranit následky po vakcinacích, jakékoliv následky.
Jsou na to zaměřené i tyhle ty přístroje? Ano, jsou. A vlastně řešíme zátěž i po vakcinaci, jak u dětí, tak u dospělých na různý druhy. Takže to je také velmi, velmi účinná metoda, jak to zvládnout a ponechat si účinné protilátky na jakoukoliv nemoc. Dobře. No tak se geniální. Tady je ještě úplně úžasný index zranitelnosti, se to jmenuje. Aha. A to je kam jako vlastně... Co vlastně to tělo vyšle, jako co je nejhorší. Tak tady já úplně jasně vidím, že se nemusím ničeho bát, že když odstraním z toho těla zbytky bakterií, teda by hlavně v podobě toho pneumokoka, tak vlastně tady na prvním místě je vidět ta bakteriální zátěž. Mm-hmm. Jo? Takže proto nám tam ukazovaly se vlastně prokrvení plic, srdce, protože ten pneumokok v nějakém malinkatém zbytku vlastně může být na tom plicním okruhu. A ty toxiny můžou kolovat i v těch cévách. Já se také do budoucna dokážu představit, že tyhle přístroje dokážou najít i konkrétní blok, který způsobuje některé ty nemoce nebo spíš nerovnováhu. A to by bylo úplně geniální začít tím, pane, tady máte 2-3 bloky, které vám to všechno způsobují, máte to z dětství. To by bylo úplně geniální. No to mi právě fascinuje, protože tady je hodně, hodně moc udělaná ta psychosomatická linka. Takže tady, když se třeba podíváme na psychické zátěže, tak sice nám červeně žádný ten odkaz, žádná ta řádka nesvítí, ale je tam boj ze strachy, vyčerpání a finanční stres, což je téma doby. A potom k tím souvisí... Takže ono to všechno ukáže? Ano, tady vlastně vidíš, hele, že tam to je. Zase u bakterií jsme měli červenou linku, tady je oranžová, takže to není nic jako velkýho, ale ten člověk se s tím zabývá. A ještě si tady zase tím virtuálním modelem můžeme udělat to, co je ještě vlastně jako nejhorší. Takže strach, odmítnutí a strach ze selhání. Máme i psychosomatické sady, kterýma můžeme pracovat, takže to bykom má. A ještě tady je jedna možnost, vlastně přes ty aminokyseliny, kdy je tady vidět kyselina aspargová na prvním místě a zase pod tou máme možnost dát emoční vlastně linku nebo archetypy chování genových klíčů Richarda Rada. Takže to je zase nový téma, který teď mě fascinuje. A, to znamená jakoby rodová zátěž. Rodová zátěž. Je to vlastně tam taky dokáže najít. Stín po předcích. Takže pod tou kyselinou aspargovou je vlastně nějaký stín, který si ten člověk nese po těch předcích. Takže to můžeme tím rozpustit, že tam dáme tu aminokyselinu a i tu emoci. Takže genový klíče mě velmi pomohly. Takže i tady je propojka přes aminokyseliny na bikom. Takže to je taková moje krásná jedna cesta, na které teď hodně pracuju a doufám, že to propojím, aby tyhle dvě věci spolu korespondovali a propojili jsme se, protože genové klíče Richarda Rada je jedna metoda a PICOM je druhá. Čili ono to rozezná nějakou rodovou zátěž? Ano, ano. A pak je schopno skrze frekvence ano, ano, to řešit? To řešit. Vlastně ten klient dostane frekvenci, aby si toho všímal a vlastně přenastavil to DNA na buněčné úrovni přes tu aminokyselinu a ví, že spousta těch nemocí je geneticky daných, ale ten gen se nemusí nikdy zapnout a to je náš cíl, že si neseme vlastně v té DNA nějaký informace, ale záleží na okolí a na tom prostředí, kde ten člověk žije, aby byl zdravý, tak se musí smát, být v lásce a aby byl v pohodě po všech možných stránkách, aby nebyl sám, neměl pocit osamocení, tak tohle všechno i ten bikom umí přes tu psychosomatickou linku vyřešit a pomoct. Já mám hrozně hezkou teď kazuistiku naposled. Já jsem měla, nebo mám pořád, klientku, tak neschopná opravdu držet dietu žádnou. A teď se mě opravdu stalo po terapii aminokyselin, že přišla a řekla, já jsem dokázala vysadit lepek. Měli jsme obrovskou radost, já i ona. A bylo to opravdu po té terapii aminokyselin, protože najednou ta terapie dala úplně jiný rozměr, nejenom
jsme pořád napravovali nějaké metabolické věci, ale najednou jsme se dotkli té psychiky a najednou tam byl ten wow efekt. Takže jsme měli radost, máme obě dvě, má 9 kilo dole a pokračujeme. To znamená, že se tam našla nějaká zátěž z minulosti? Ano, ano, byla konkrétní, byly to strachy ze selhání a potlačení rodové linie ženský hlavně. Takže tam opravdu to jde do konkrétních rozměrů. Ten systém těch genových klíčů a aminokysin je velmi rozpracovaný, je to velmi obsáhlá informační cesta. Takže to je jedna z věcí. No. Prosím tě, a ty tomu klientům dáváš ještě věci, které stále pracují? To znamená... Dostane vlastně tu terapii, čipy, nahráváme, jednak tady ji můžeme nahrát do Bicom kapslí, které vlastně jsou na vnější užití. To znamená, většinou se propíchnou a namažou se na kůži, hlavně na dlaně, protože na dlaních máš vlastně všechny dráhy čínské medicíny, můžou se dát i do nožiček. A ten olej je nosič vlastně těch frekvencí. A potom ještě nahráváme do čipů a ten čip si ten klient odnáší sebou domů a buď ho má nalepený na těle, to určujeme podle potíží, anebo s ním spí, je v lůžku a pracuje jenom přes noc. A takže to je individuální. Dobrý, aby to jakoby... Ty frekvence, které... Posílilo to léčení. Vlastně ty frekvence dostane pacient do těla, plus na tom čipu je nahraté to samé a ten čip je takový připomínač a zkvalitňovač té terapie. Kdyby toto tělo se snažilo to zapomenout přes vnější vlivy, tak ten čip mu to připomene, aby vibrovalo přesně tak, jak má, jak vlastně probíhá ta bikomová terapie. My jsme tedy vlastně ukázali prakticky, jak to probíhá a to tady vlastně máme úplně minimum přístrojů a vyhodnocení je geniální. A koresponduje něco, s těma vlastnostmi. Ano. A je něco, na co jsme zapomněli, nebo co by měl ještě divák vědět v rámci toho? Ono totiž těch přístrojů po republice je relativně dost, viď? V každém městě ty Bicom centra... Jsou. Ano, mám hodně kolegů po celé republice. Pan Biomed, firma Biomed má zastoupení i na Slovensku a v Maďarsku a je nás už po světě jako velmi mnoho, asi 19 000 terapeutů. Já už vím, já jsem se totiž chtěla zeptat, jestli je možno si domů takovýhle přístroj opatřit, ano. Protože... Já si myslím, že tohle je takový až příruční. Ano, je to možné si ho vzít doma pro vlastní potřebu anebo pro potřebu terapeuta, takže vlastně je ta možnost si ho zakoupit i pro vlastní použití. Domácí je tam moc fajn jedna z věcí, že k tomu existuje opravdu celý systém zaškolení. Ta firma nám poskytuje neustále nové informace, takže to funguje neuvěřitelně. Myslím si, že to je hlavní podstatný rozdíl mezi jinýma biorezonančníma přístrojema. A důležitá věc je ještě to, že firma poskytuje i Bicom na doma, Bicom Body Balance, tomu se říká BBB. Jsi přinesla taky na ukázku, já to ukážu na kameru, ten je ale roztomilej. Takže ten má v sobě 8 řetězců, 8 programů, některé jsou na noc, některé na den. Může s tím ten klient být vlastně 24 hodin. Dávám to hodně u chronických nemocí nebo u úplného vyčerpání nebo při chemoterapiích. A jsou to pozitivní Schumannovy frekvence. A velmi to funguje, protože ten člověk je pořád s pomocí a je to hlavně imunita. A psychika, to jsou ty dvě největší oblasti, harmonizace psychiky a posílení imunitního systému. A je to doplněk ty velké terapie tím Bicomem. A je to velmi účinný u chronických onemocnění, u nějakých úplných vyčerpáních nebo po nějakých operacích, takže to je velmi, velmi fajn, že i doma si ten klient to může zapnout. Vždycky dostává ode mě doporučení, jak v noci, jak přes den a nosí to vlastně u sebe, u těla, buď v kapse, nebo je to v lůžku a vyzařuje to zase frekvence. Takže to je taky jeden z možností, jak s těma frekvencema být hodně. To je neuvěřitelný, jak takový malinký Bicom je silný.
Je hodně silný. Když jsi dneska přijela, tak bys mohla tady cítit, říkám, to je není možný, tady máš sebou bikom. Ano, já mám takhle mini. Ano, ano, je to tak. Je to, ty frekvence opravdu senzitivní člověk velmi cítí. A je to, je to hodně účinná metoda. Něco, co jsme zapomněli? Co bychom ještě mohli divákům sdělit? Já bych tak chtěla říct, že vlastně jsme v síti těch bikomáků té velké rodiny, který si nesmírně vážím, že jsem toho součástí. A chci jenom říct, že vlastně můžete i přeze mě získat kontakty na jiné terapeuty, s kterými jsme v kontaktu. Je už síť po celé republice, všude, i na Slovensku. A jsme spolu v kontaktu, potkáváme se a velmi, velmi je to účinná síť, kterou vlastně drží pod svou ochranou Honza Rychnovský, který měl tu odvahu a první přivez bikom v 90. letech do republiky. A hlavně záštitou všech těch dobrých informací a školení je náš bikomový guru, doktor Pepa Pekárek. Moc je zdravím oba, moc jim za všechno děkuju, protože ta moje cesta bikomem je takhle pestrá a úžasná díky nim. A díky podpoře samozřejmě mé rodiny, mého muže jako obrovského filantropa. A takže můžu doporučit jakéhokoliv terapeuta v republice, když bude o tu metodu zájem. Takže jsme takhle propojeni a je to síť, není to žádná hierarchie. Jsme v síti a snažíme se v té síti svítit, aby jsme mohli pomáhat. Jak moc ti děkujeme, kontakt na tebe zveřejníme. Co víc, já sama metodu podporuju, miluju, protože prostě mě moc krát pomohla. Já ti moc děkuju za pozvání, za to, že jsem tady mohla být a za to, že jsem tě mohla poznat. Děkuju ti moc. To je nápodobně. Měj se krásně. Taky tak.